Takže zdar vaše dneska tady máme další video, mám tady další hororovečku. Ale minulý rok jsem nenahrával vydatce z prázdnin, dneska nevydávám videa do prázdnin. Napravdu moc čutí ten větrák. Bohužel, je tady horko strašné. No máme tady hororovečku Lights Off, Space Start. Začínáme. No zprvá, nevím presne o čem táto hra je, ale ví, že je něco také, že je to proste nejaký fír, keď si byl decko a hrajme. okej, okay, je to teda jako velice kvalitovo, jako kvalitná hra. Môžete jako posúdiť, jako sami, no, jako... Jak, ano. Switch off all the lights and go to bed. Jasne, switch off, okej. Okay. To peš, tak idiot. Ježišmara, tu jeden koko. Tu bude sa ty vole jeden vypírač tam, druhý tam. Co máme pod schodama? Áno, aj ok, dobre, to sa zabávalo. To je jak posledné, to bude nejaký aká puzzle, že áno, najprv toto, potom toto, a to najbližšie, keď skoro to, že aj to. Takže, to je prvá. Nej, teraz síce nemám crosshair, ale ok. Ježiš, fuj. Vypaď, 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 Kulešník tu má ten debil, hej. Ty tu máš inačí izbu, kamaráde, toto teda. Go to bed, jasné. Ja je tu ešte. A jen tam, ježiš. 4 z 5, ja sa debil, hej, toto vlastne vidím, no jasné. Okej, okay, ešte posledné, trebu tady a... Fuj. Chráp, rýchlo. Te sa poďme sa aj kúkať, alebo niečo. Aha, no z druhá. No. Dobre, toto bolo zatiaľ ľahké. Dúfam, že tady bude vysieť tých tasku. To je, zastojí sa. Ale už asi to nebude úplne také ľahké, že? Tu máš jeden. Tu máš druhý. No už speedrun, poď. Ešte tí dva hore, to bude taký... Jumpscara. No okej, okay, tak jumpscara tu nebude. Prečo ty debile, ty ma toľko hej tých vypínačov, proste, to, ja nejde, tak si biedera. A zvícej týma, oni ma, hej týma. Čudný kamratem. Okej, okay, to je to, prečo tady, prečo u tých dverí treba, si ešte hrozné. Tu sú ešte vedľa další schody. Chráp. Ja ešte proste ešte naši izby. Okej. Okay. Najprv vždycky tá, to oko. Fuj. Ja sa budem musieť kúkať, že? Či tu náhodou niečo není. Tretia noc. Fú, no poď. Čo to? To je zase nejaký... To je nejaký... Proč tu má iba... Ono zase pomizlo, že? No, to by si typal. Už nejaká ambient... Ambientná saračka. Oh, bože. Nemáš nejakou tetu táto baraku nechodnú poľného, ty vole. Puj, tak to je pěkný humáč. Koľko to tých dusí bude? 5? Tu je to hnusné. Okay. Chráp. Ty o to trvá pomáli. Ti do lidi. Už som nadýchal, ty vole. Pora. Odkáď sa ty stále vracáš, ty idiote? Si po takýchto nocách. To si chodí, či co to je? To si myslíš, že sa bojím, alebo co? Keď tam bude zvuk, tak sa prosím, ako chrem. Co by sa stalo, keby si stala, prosím, zavrieť tie oči? To bolo asi špatné, že? OK. Pátá noc! What
choď mi do ryti. Takže ty prostě nic nevidíš. Další schody tady ještě. Jo. Ale ne, tu idiot. Sem, tu jsou další schody hore. Okej. Tu úplně horu vidím, úplně. Bože, co to bylo toto za... Co to... Ale choď už mi do ryti. Jakože šaní červené světla, ale ty si ježiš povypírat chrápat tady. Ježiši Kriste. Ty ježiš chrápat v tento, haro. Kamaráde, já bych šel to prelovat. Že a se kit. A ty co, jako jsi sirota, nebo co? Ty máš rodičů, počkáš se vrátě. Debile. Se bude si išlo ten tón, to je do té postele, tu tam bude ten čupská na kombo. Co to za kusadice, ty vole? Už pídu vidět, že? Je to posledné za hasném. A dopadne to špatně. Aj! Ach, bože. Přibližuje? Já to už nevidím. Pohoda. To se ke stěně, přijde vlastně se nemáš otočit ke stěně. Právě, že nemůžeš. Aha. Jak jsi nic? Jsem escape, ty vole, rád se to vyplou, ty vole. Takže já si tak, to byla krátká hororovečka, byla to taká to... atmosférová hororovečka, nebo to je teda žádný jumpscary a nic, co je teda rád. Kvalitka, a jak je to nejpavá první pohled, a uvidíme se o dalšího rádi za ničus, který bude asi tak za 2 měsíce. Jakože, pri najlepším 2,5 měsíce.